Na základě skutečných událostí. V nepřátelské zóně. Rozstřelím mu košili. Hned. Nedýchá, je cyanotický. Sakra. Nejde to. Je připravený. Nedostanu to tam. Je plný střepy. Nejdřív ho musíme rozdýchat. Dovnitř půjdem potom. Zavedem kanilu. Jasně. Sakra, jdou po nás. Izabel, pospěš si. Chvilku, prosím. Sobrinová, jak to vypadá? Nic odsud nevidím. Do hajzlu. Vydržte. Budu řezat. Musíme pryč. Ještě chvíli. Odlet. Rozkaz, mizíme odsud. Dej mi minutu, Luisi. Teď, Izabel, dělej! Kapitáne! Mám to. Kanilu. Jsem tam. Dej. No tak, dýchej. Ne.
tvoje. Nefunguje to. Nefunguje. Nedýchá. Nezvládl to. To hajzlo. Abdo, za mnou. Rozkaz. Jo, já nejsem naštvaný, tak se sklidni taky, jo? Jen jsem nechtěl, aby dostal mobil dřív, než mu bude 12 a ty mu ho koupíš. Ne, takhle se dá odůvodnit cokoliv. Jo, jistě, samozřejmě, jak chceš. Tak jo, budu... Tvoje sestra tě pozdravuje. To je hodně milý. V kolik jsme přistáli? 14:03. Jdi si lehnout, jen tu něco dodělám. Můžu počkat. Ne, nečekej. Už běž. Tak zítra. Základna Herat, Afghánistán, 12. srpna 2012. Na váš rozkaz, kapitáne. Dobrý den. Dobrý den. Děkuju. Kapitáne? Kapitáne? Desátník Sanchezová, zdravotník. K službám, kapitáne. Vítej. Kdy jsi dorazila? Před hodinou. Čekali jsme tě včera. První mise v Afghánistánu? Ano, kapitáne. Jaké máš zkušenosti? No, v civilu jsem pracovala na klinice. V Borne, v Barceloně. Aha. Když jsem narukovala, byla jsem na jivci. Tam se člověk hodně naučí. Službám, kapitáne. Desátník Sobrinová střelec, desátník Sanchezová. Těší mě. Taky. Jo. Máte nějaké zkušenosti v boji? Jseš v pohodě. Jo, už to Ne. A kromě Sanchezová, slyšíš na nějaké jméno? Rákel, kapitáne. Snídala s Raquel? Ano, v letadle. Dobře, protože máme službu.
Do hajzlu, je tu ledesma. Chlapi, co takhle zajít někam na pivo? Tak co? A budeš zase zpívat? O tom nepochybuj. Komandante, ty se s tím teda nemáš. Jasně, že se s tím nemažu. Spěchám totiž někam na pivko. Co ty? Nepomůžeš nám s tím? Až po službě. Po službě, Luisi, tak akorát provázek. Hej, tak jdem, ne? Monitor životních funkcí, respirátor, lahev s kyslíkem, ta je tamhle. Dál perfuzní pumpa, odsávačka sekretu, intravenózní tekutiny. Defibrilátor je tamhle, ten obsluhuje Abda. Jinak drobný materiál, nástroje, to máš vždycky po ruce ve svý vestě. Iso, promiň, máš chvilku? Teď ne, mluvím se Sanchezovou. Nějaký dotaz? Jo, no, když bude třeba zasáhnout, kde mám být? Vždycky stojíš za námi. Já jsem tady u hlavy pacienta, podporučík Abda je tady s kapačkou a ty nám podáváš materiál z brašen tamhle. Dobře? Měj vždycky všechno připravené, protože nic se nestane, dokud se to nestane. Kdesi na sever od Bala Murghab. Chrte, tady Sokol. Zkouška spojení, jak neslyšíte. Tady Chrt, rozumím, Sokole. Spojení se rozpadá. Vyčistěte mikrofon a opakujte. Sokole, tady Chrt, jak mě slyšíte. Sokol pro Chrta, teď jasně a čistě. Sokol všem jednotkám. Důsledně pokračujte ve stopách Huskyho. Opakuju. Nikdo nevybočujte z kolony. This is Blaster Actual. Roger. Blaster Actual, all Blaster units. Stick to the tracks of the vehicle ahead. Stay frosty. We're about to kick some hot out. Finally some action at last. Blaster 1-4, this is Blaster Actual. Your mic is open. You are not cleared to engage without hostile intent. Chrt, rozumím. Maňo Garfio, Puma do pozic. Lynče, najdi si pozici ve skalách. Rozumím. Angulo, tam nahoru. Kavalí, pošli někoho, bude krýt levé křídlo. Odstřelovači, dávejte bacha na miny, pozor na miny. Sokol všem jednotkám. Ve vozech zůstane jen řidič a střelec, opakuji. Ve vozech zůstanou jen řidič a střelec. Peňo, v pořádku! V pohodě, poručíku, nic to není. Místo incidentu. Najdeš místo pro přistání medevaku. Nechám ti tu četu, 2 snajpry a tlumočníka. Rašid. Zůstáváš. Seržant Aguilar se svou četou tě podpoří. Provedu, poručíku. Poslyš, jakmile evakuují raněné, rychle odsud vypadnete. Rozumíš? Provedu. Nemusím ti říkat, kdo to je, co? Syn generála Conteho. Co byl svého času poručík. Dohlídni na něj. Mám tu 2 raněné amíky. Jeden těžce zhmoždění na hrudníku, těžce dýchá. Druhý jen lehčí zranění ve tváři. Má zhmožděný hrudník? Při dýchání je pohyb asymetrický? Přesně tak. Vypadá to na pneumotorax.
Položte ho do horizontální pozice a podložte mu hlavu. Provedu. A ještě je tu španělský voják. Dostal kamenem do přilby, v očích má písek. Nezdá se to vážné, přepínám. Je trvale při vědomí? Co nevolnost? Je dezorientovaný? Negativní. Ať se vyspí. Předám ti kapitána. Jaký je terén? Nepřehledný a hodně prašný. Zajistí místo k přistání. Rozumím. Čas předpokládaného příletu 9:00. Izabel, jdi na kanál 2. Kanál 2. Od tvé sestry jsem se dozvěděl, že se prej vracíš do Madridu. Neřekla jsem ti to, abys mě neotravoval. Můžeš mi vysvětlit, proč? No tak, Luisi, pak ti to vysvětlím. Teď mám jiný starosti. Kanál 1. Připravit na přistání. Není na krok vidět. Přejdeme na rychlou redukci. OK. Pozor, překlápíme se! Co se děje? Pozor na lopatky! Do prdele. Ježiš. Bože! Jste všichni dobrý? Dobrý. Abdo? Ano, kapitáne. Sanchezová? Ano, kapitáne, v pořádku. Jdeme. Co to sakra je, chlape? Co to má být tohle? Přistávací plocha na hovno! Co je na tom tak těžký? To mě poser, mohli jsme být mrtví! Všichni dobrý. Ty jsi kdo? K službám, kapitáne, poručík Conte. Sakra, do prčic. Vemte všechen materiál. Rozkaz. Jste v pořádku? Kde jsou ranění? Tamhle, kapitáne. Jdeme, za mnou. Pohyb! Prosím, kapitáne. Hello, doktor Varela. Je to pneumotorax. Sanchezová, materiál. Tady. I told you we're off the tracks. How many times do I have to tell you that I was not? You blind fucking faggot. I think I can tell if I was in the damn tracks or not. Položíme ho na 3. 1, 2, 3. OK, fine. You will be fine. Jehlu. Don't look now. Elate, slyšíš mě? Kapitán Torres. Převrátili. Američané už opustili místo konfliktu, pokračují v cestě. Jede s nimi ozbrojený doprovod. Na místě zůstalo 5 vozidel, 25 mužů, 2 zranění Američané a posádka havarovaného medevaku. Poručík Conte čeká na rozkazy. Generále, činůky jsou připraveny vzlétnout a všechny pobrat. Kdy můžete vzlétnout? Do 20 minut, generále. Informujte Conteho, že tam letíme. Generále. Ano?
Ideální by bylo, abychom se nemuseli vracet, že bychom vzali helikoptéru v rámci stejné mise. Chceš zachránit helikoptéru? Necháme ji tam? Ledesmo, Medevac vyhodíme do vzduchu. Musíme jen evakuovat posádku a zraněné Američany. Plukovníku, s vaším dovolením. Jestli se ta helikoptéra jen převrátila, můžou ji opravit. Chci říct, že může zachránit ještě spoustu životů. Super Puma je maximum, co Chinook unese. Ano, 7900 kg, ale přišla o 2 lopatky, což je minus 250 kg. A kapitán Torres dokáže odstrojit i víc. Museli by tam nocovat. Generále, z rutinní záchranné mise se stane komplexní operace bez záruky úspěchu. Problémem je fotka. Jo, fotka. Když tam tu helikoptéru necháme, ať ji vyhodíme do vzduchu nebo ne, budou se ti hajzlíci s ní fotit. Což mě tady s prominutím sere. Když ji zachráníme, můžeme tuhle nehodu proměnit v naše vítězství. Spojte mě s místem nehody. Izabel? Herad! Ano, kapitán Varelová. K vašim službám, plukovníku. Kapitáne, zvažujeme záchranu Medevacu, ale než se rozhodneme, musím vědět, jestli tam zranění můžou strávit noc. Jsou stabilizovaní, ale bylo by dobré je evakuovat co nejdřív. Neodpověděla jste na otázku, ano nebo ne? Ano, plukovníku. Děkuji, Valerová. Plukovníku, můžu? Jistě. Varelová, dej mi Torrese, a že volá plukovník. Dělej do prčic. Plukovník. Plukovníku? Co pak, Luisi, zapomněl jsi, jak se parkuje? Kdybys pořád nečučil na prsa Varelovi... Nech prsa prsama, není čas na blbosti. Dostanete nás odsud? Co myslíš? Zkazil jsi mi večeři, tak co mi zbývá? Hele, potřebuju, abys pro mě něco udělal. Tvé přání je mi rozkazem. Musíš ptáčkovi otrhat křidílka. Musíš zhubnout o 1500 kilo. Přesvědčil jsi je, že to zmaknem bez nářadí, ty vole? Hele, nenech mě ve štychu. Sundej všechno, co bude. Jdu na to. Užij si noc. Uvidíme se ráno. Budu tě čekat. Vilče si. Co dělá noha, kapitáne? Lepší se to. Zvládl si včas všechno odpojit. Motory jsou dobrý, stejně elektrika nebo hydraulika. Blbý, že ji musíme odpálit. Jaký můžeme ubrat? 1,5 tuny? Co to říkáš? Jede s námi. Vážně? Sundáme uchyty zbraní, lopatky a pancéřování má tak 300 kilo. Taky vypustíme palivo, to má nejméně tunu. Bude to trvat. Čím dříve začneme, tím dřív skončíme. Rozkaz, kapitán. Nikam nepůjdeš, dokud se ti nepodívám na tu nohu. Teď ne, až s tím budeme hotoví. Hned teď. Hned teď? Jsi paličatá jako sestra. Pojď. Postavíte stan pro raněné. Před Medivacem. Rozkaz. Maňo, Tady, poručíku. tvoje vozidlo chci mít tady. Budeš krýt prostor od skaliska až tady sem, jasný? Jasný, poručíku. Teď ty, Garfio, kde jsi? Pane. Zabezpečíš nekryté křídlo u raněných, rozumíš? Provedu. My ostatní využijeme svah jako zákop k pokrytí jižního sektoru. Samozřejmě i helikoptéry. Poručíku, Mluvte. dělej mi starost kopce za náma. Co proti svahu postavit 2 vozy jako zátaras? Ty kopce už kryjí odstřelovači. Jak jsme na tom s jídlem a municí? S municí nic moc. Jídlo... To nějaký zbylo po Američanech, voda na den. Rozumím. Dotaz? Nic. Vy? Dotaz? Ne. Vy? Ještě něco? Budeme tu nocovat. Postavíme Pánové, stan pro ty raněné do práce. a do- Pohyb. Tak pánové, dolů s tím. Takže noci. 1, 2, 3. Zpěr, jedem. A když jsem šel tetě vrátit tu pašmínu, sklonila se a zakryla si hlavu, jako by uviděla ďábla. Asi, že jsi jí přišel šerednej. Pohyb na 10. Asi 300 metrů. Liška. Blbá liška. Lišáku, tady Bík, oznamuju vám, že jdeme zabezpečit prostor, budeme tu nocovat. Rozumím, Bíku.
Tady Lišák, volám Býka. Může nás Peňa přijet podpořit? Trochu nám tu táhne na záda. Zamítá se. Peňa mimo nebezpečí, ale má zasažené oči. Někoho vám tam pošlu. Konec. Rozumím. Dostanou. Opatrně. Děkuju, Iso. Jen díky tobě berem helikoptéru sebou. Mně neděkuj. Radši bych evakuovala raněné hned. Ale lepší je vzít ji sebou. Zbývá jeden medevak. A pravdou je, že bez nich bychom tu nakonec ani nemuseli být. A co ty? Nabídli mi primariát. Na urgentu na madridské klinice. To je super nabídka. Jak říká Sabina. Au! Budeš se cítit jako toreador za železnou oponou. Jseš vojenská doktorka, budeš se tam nudit. Jo, protože tady je psina. To kvůli tomu klukovi. Jdu a hotovo. Pumo, ten auták vyčnívá. Okamžitě naběhni a srovnej to. Chrte, tady Lišák. Tady Chrt. Muž 300 metrů jihovýchodně od vás. Pokračujeme v pozorování. Rozumím. Chrt, celé jednotce, všichni do střehu. Je to pastevec. Jo. Všichni to jsou pastevci. Lišáku, tady Chrt. Má u sebe zbraň? Jestli má zbraň, nevidím ji. Negativní. Varovný výstřel. Zamítám. Dodržuj pravidla. Máňo, Garfio, sledujte sektor, sakra! Poručíku, ten uzná i velikost našich spodků. Tady poručík Conte. Neozbrojený civilista sleduje tábor z 200 metrů jihovýchodně od pozice. Žádám o sledování satelitem. Poručíku, jestli odtud odejde, jsme nahraný. Pravidla střetu. Potřebuju jen potvrdit, že tamto je nepřítel. Blbý pravidla. Ten, co je vymyslel, nikdy nebyl v Afghánistánu. Jinak by věděl, že ti mizerové vypadají stejně. Stejný turbán, stejná vesta, stejný kalašnikov. Chrte, tady Lišák. Je to kluk. Jestli odejde, jsme nahraný. Dejte rozkaz poručíku, ať máme hezčí den. Rašide! Rašide, vraťte se! Já se na to vykašlu. Rašide, vraťte se!
Chrte, tady je lišák. Mám ho na mužce. Brzy zmizí za kopcem. Poslední možnost, poručíku. Ne. Chrte, tady lišák. Ztratil jsem ho. Zbláznil ses, nebo co? O čem jste sakra mluvili? Klid, jen klid, je to kluk. Nic se neděje, říkal, že je z nedaleké vesnice. Slyšel výbuch a šel se podívat. To je všechno. Přestaň lhát, ty šmejde. Aguilare! Máme ho. Co to dělá? Rozumím. No, hajzlu! Drej pastavec, ty idiote! Seržante, klid! Uvědomte všechny, že povstalci znají naši pozici. Rozkaz. Bože! Castro, Rodriguez, se mnou. Zkontroluji závěs. Rozkaz. Takže vážení, počítejte s 20% nadváhou, jasný? Co se děje? Co vás trápí? Mě zavěšení, komandante. Jeden závěs upevníme k hlavnímu rotoru, ponese váhu. A ten druhej pak odsud k ocasu, aby se to nekymácelo. Nevíme ale, v jakém stavu ocas je. Myslím, že lepší bude se tomu vyhnout a soustředit se na hlavní rotor. Když to ale zvedneme jen v jednom bodě, bude to nestabilní. A o větru ani nemluvě. A tam to fouká furt. Ne, závěsy budou 2. Ukažte. Oba upevníme k hlavě rotoru, nedojde k deformaci helikoptéry, ne? Pak jeden k zadnímu háku a druhý k přednímu. A je to. Dejte mi rozpis služeb. Hned, komandante. Můžu dostat kafe nebo tak něco? Jdu pro něj, komandante. Dolů, víš, dělej ven to. Přidruž to. Dobře, mám to. Pozor, pozor, opatrně. Pouštěj, pojď. Kapitáne. Zbývá toho hodně? Na celou noc a asi to nestihnem. Jste moc hlučný, kapitáne. Pokusíme se stěšit. Až se setmí, nemůžete svítit. To vím. Potřebuju vašeho střelce, kapitáne. Sobrinová je moc dobrá. Sobrinová! Rozkaz, kapitáne. Půjdete s poručíkem. Provedu, kapitáne. Poručíku, za tu nehodu nemůžete. Já jsem pilot, já zodpovídám. Ano, vím, kapitáne. Conte, když ti nadřízený nabízí omluvu, přijmi, jasný? Provedu. Lišáku, tady chrt. Posílám střelkyni Superpumy. Dělá si prdel. Chrte, tady lišák. Se vší úctou tohle je práce pro Máňa. Ví, jak to chodí v legii. Řekl jsem, jde tam ona. Sobrinová, jdeš tam nahoru. Hlas se u Karenci a říct jeho rozkazy. Provedu. Neustřelte jí hlavu, až tam půjde. Sakra, posílá pistolnici. Jestli je kus. Tady máš.
K vašim službám první. Desátník Sobrinová. Dobře, to je Angulo. Vylez nahoru a kryj nám záda s tím, co jsi přinesla, ukaž? Do vrtulníku není špatná. Náboje se stopovkou. Ano. Zaujmi pozici. Střílet jen, když nebude na výběr. Provedu. A pane, jak to vlastně chodí v legii? Dobře. Je dobrá. Přejít na noční vidění. Rozkaz plukovníku. Výborně, tam ti noční vidění nemají. Když zaútočí, tak za úsvitu. Stejně to bude pro naše muže dlouhá noc. A tak si to koupil? Jasně, to víš, že jo. Kolik jsme toho už sundali? 600 a něco, necelých 700 kilo. Pane bože, jenom. Světlo? Zasnuto. Give that back. You're dating a tranny? You just that's what you get into, huh? You good? Hlava bolí. Ukaž. Mluvíš španělsky? No, trochu. Paella, jedno pivo, prosím. I'll give you $50 if you manage to kiss her before you get out of here. Deal. Tyhle turisti nestrácejí čas. Poslyš, krásko, ty jít se mnou? Co ty na to? Víš, že seš hezčí, když nemluvíš? No. Ty být zasnoubit or anything? Ne. Ne? Teď jsi pěkně zavařila. Jsi ještě zelenáč. Teď se ho nezbavíš. Po dobrým ani po zlým, desátníku. Alferezi, přinesl si perfuzní pumpu? Zapomněl jsem. Jdu pro ní. Sanchezová, světlo. Promiňte, kapitáne, zapomněla jsem. Světlo! Zhasnu to. Smím vědět, na co myslíš, desátníku? Promiňte, poručíku. Kde sakra myslíš, že jsi? Na táboře? Stačí, poručíku. Je to její první mise. To je mi fuk, kapitáne. Tady seš totiž ve válce. V zemi nepřítele. Nic se nestalo. Ale stane, kapitáne. Stane se. A já jsem tady, abych se postaral o každého z vás. Včetně vaší helikoptéry. Ta moje helikoptéra zachránila stovky životů. Víte, jak tu moji helikoptéru nazývají Afgánci? Zvuk života. S veškerou úctou podřízeného, kapitáne. Tohle je válka. A nejsme neziskovka, jsme armáda. A vy se chovejte podle toho. Provedu, poručíku. Kapitáne? Světlo. S veškerou úctou, kapitáne. Poručík je jak osina v zadku. Ale má pravdu, Abdo. Hloupá chyba a lidi umírají. To jsou ti, co si zapamatujeme. Ne ti, co zachráníme. Buďte opatrnější. A ať už se to nikdy neopakuje. Ne. Tak vážení, jsme v pěkném průšvihu. Francisi, startuj. Ale víte, vyžádej povolení ke startu. Neměli jsme letět až ráno? Změna plánu, letíme teď. Ale kam? Komandante, kam? Proč tam chceš letět už teď? Protože budem za úsvitu už blízko. A hned, jak se otevře okno, můžem tam vlítnout. Otáčky naplno? Naplno. Transmise a motory zelená? Zelená. Všichni na svá místa. Připraveno ke startu. Na zádi jsme připraveni. Erat, Black Bear 7-1, ready for departure. Black Bear 7-1, clear for takeoff. For Airborne. Moje. Vaše. Letíme na 5, 4, 3, 2, 1, start.
1200 metrů ke skalám na trati. Ta mrcha se s ním rozešla po Skypeu. Péňa má holt smolný období. Desátníku 950 metrů k vrcholu. Ta holka je kočka. Když už není s ním, můžu po ní skočit, ne? Angulo, ty seš vadnej. Desátníku, už tu lišku nevidím. You know that day at the beach, remember? At the ocean trip. No, remember there was the blonde one. Anna? The blonde Anna one. Brown? The sister of the... Oh, yeah. Bring it on, bitches. Take it easy. Lišáku, tady chrt, vidíte motorku? Negativní. V dohledu žádný cíl. Do toho, šupáci. Ukažte ksichty. Chrt, je tady lišák. Mám ji. Připraven k střelbě. Zaznamenali jste zbraň, pohyb nepřítele? Negativní, žádná zbraň. Čekej, Chrt. Odjíždí. Tady poručík Conte. Conte! K vaší pozici se blíží povstalci. 4 čtyřkolky a 3 motorky. Budu tě informovat o jejich pohybu. Kolik? 47, kapitáne. Slyšel jsi, Conte? 47 povstalců. Pro X-Ray 32570. Pro Yankee 69541. Rozumím. Tady chrt, všichni do střehu, hrozí útok. Ani se nehni. Nemluv. Nedejchej. Rozumíš? Sakra. Co se děje? Rozbije mi hlavu. Kozy. Stádo bez pastevce na severu. Sakra. Chrt, je tady lišák. Stádo bez pastevce. 300 metrů od naší pozice. Sledujeme ho. Rozumím, lišáku. Řekni Sobrinovi, ať nevystrkuje hlavu. Nestřílet, dokud neukážou ksichty. Nesmíme odhalit pozici. Kruci. Chrt, je tady lišák. K vaší pozici se od západu blíží motocykl. Rozumím, slyším, ale nevidím. Další 2. Blíží se paralelně podél dráhy. Chrt, je tady lišák. Zastavili 300 metrů od vaší pozice. Co to sakra? Mířej prach. Chtějí zakrýt útok. Aguilar, přesuňte se za ty kameny, dostaňte se jim do boku. Rozkaz. Provedu. Vázquez se mnou. Vázquez! Kryjte se! Doktora! Palte! Doktora! Doktora! Zastavte palbu na hřebení!
ty syčáky! Do prdele! Lišáku, zasni to světlo! Tady Lišák, jsme pod těžkou palbou, jsme v pasti! Nemůžeme nabídnout podporu! Do prdele! Světla! Musíme pro ně, musíme je dostat z toho světla. Paškeši, musíme se odsud dostat. Nelezte do toho světla! Nejdřív ho musíme zlikvidovat! Kam se hrneš, Angulo? Mám je! 15 metrů napravo od koty 804 na druhé straně údolí! Dostal jsem to! Chrte tady Lišák, zranili Angula, zranili Angula! Do prdele, palte, palte! Sakra, soustřeďte palbu! Dejte se! Dotkneš se ho a ustřelím ti palici. Ty už jdi do prdele. Pomoz mi. Lišáku, to světlo! Hned, desátníku! Kryjte se, kryjte se! Kapitáne, k zemi! Do prdele s váma, zmetkové. Chrte, tady Lišák. Nepřítel se stáhl. Jednu motorku jsem sejmul, ale druhá odjela. Jsem v pohodě. Střelili mě do zadku, kurva. O kousek dál a s peňovou holkou si mohl užívat ty. Rychle! Dobrý. Chrt celé jednotce, dávejte bacha, nechci další raněný. Aguilare, v pořádku? Jsem, poručíku, a co Vasquez? Střelné zranění, kulka prošla lopatkou. Perforace plíce. Budeme intubovat. Kyslík je v medevaku. Odneseme ho. Sanchezová, laryngoskop, trubici. Provedu. Zajistit prostor. Vezmi ho. Lišáku, tady chrt, jak je na tom Angulo? Dobrý, jenom škrábanec. Přesuňte se dolů, potřebujete pomoc? Není třeba. Se Sobrinovou to zvládneme. Sakra, moje první kulka, pěkně to hřeje, jako bych se pomočil. Abdo, nejdřív odneseme seržanta. Rozkaz, kapitán. Poručíku, nosítka, pomozte. Rozkaz. Galvin a 2 muži ke mně. Na 3. 1, 2, 3. Postarejte se o Vasqueze. Tohle já zvládnu. Stlačte to. Stlačte to. A držte. Kdo si sakra myslí, že jsi? Co? To policajti, co si cvičil, na tebe stříleli. Ne já. Já nejsem jako oni, rozumíš? To mě Talibánci vyvraždili rodinu, když jsem odjel se sestrami do Barcelony. To já mám větší důvod být tu než ty. Já nejsem jako oni. Předsunutý bojový tábor. Černý medvěd Murgabu. Heliport na dole. Žádám povolení k přistání. Cokoliv potřebujete, veliteli. Kapitáne, dovolte mi vstoupit. Vstupte.
Vítejte, komandante. Kapitán Lazaro. Děje se něco? Špatné zprávy z oblasti. Co se stalo? Zaútočili. Povstalci jsou soustředěni za těmito skalisky. Naše jednotka je tady uvězněna v kotlině. V téhle zóně. Takže naši jsou tady? Ano, komandante. Vidíte to taky? Vypadá to jako obrovská mísa plná prachu. Ten je náš hlavní problém. Můžeme se tam dostat a o náklad se postarat dřív, než výhled zakryje prach. Jo, dostat jo, ale jak se udržím na místě, když na náklad neuvidím? Dáme tam 2 auta dostatečně daleko, aby na ně bylo vidět. Když se na ně zaměříme, můžeme se v pozici udržet. Šikovnej pilot to zvládne. Šikovnej? Poletí někdo jiný? Ale vážně, je to dobrý nápad. Otázkou je, jestli to zvládnem. Co ty na to? Teoreticky to je možný. Na čo? Myslím, že ano, komandante. Tak jo. Ať jsou připravení střelci. Provedu. Jíst a pít budeme v Činůku. Jdeme. Rozkaz. Rozkaz. Lazaro, budu potřebovat spoustu munice pro vozy, jídlo, vodu. Cokoliv mi můžeš dát. Všechno, co chcete, komandante. Tady. To je pro střelce. Conte, nový vývoj situace. Aktivita v oblasti narůstá. Byly identifikovány 2 pick-upy, 3 terénní vozy, velký počet motorek. Předpokládáme útok za svítání. O situaci budu informovat. Spočítej, kolik jich tam je. Hranice od místa incidentu je 350 kilometrů. Jak dlouho už trvá mise Tigeru? Stáhněte je z mise dřív, než jim dojde palivo. Informujte mě. 2 skupiny po 6 mužích na stezce. Kapitáne, další přicházejí. Máš v oblasti nějakých 200 povstalců. 4 kilometry na sever od nepřátelské pozice je na cestě nákladák. Za Úsvitu jich bude víc. Conte, plukovník Bermúdez. Pokud bude pozice neudržitelná, vyhodíš medevak do vzduchu a provedeš evakuaci. Rozkaz, plukovníku. Kapitáne. Kapitáne, máte vteřinu? Ano. Jak je na tom Vasquez? Stabilizovaný. Ráda bych řekla, že mimo nebezpečí, ale je brzy. Můžete raněné přesunout do vozidel? Můžu. Udělejte to. Posádka medevaku si nastoupí taky, kapitáne. Nebojte se, nikam nejedeme. Tady to máme pod kontrolou a co je tam venku? Ve vozech budete krytý před palbou. Příště začněte tímhle. Příště. Kapitáni? Aguilere? Poručíku. Pamatuješ na ten zátaras pod svahem? Ano. Udělej to. Rozkaz. Američani nemůžou poslat Apache. Co Tigry? Nad ní. Když je pošlem natankovat a naložit munici, o kolik se zdrží? 40-45 minut. To je příliš. Povstalci nevědí, že nám dochází munice. Pošleš tam 2 Tigry. S trochou štěstí to povstalci spolknou a stáhnou se. Další Tiger pošli natankovat. Dejme Ledesmovi příležitost, aby je odtamtud dostal. Opatrně položit. OK, hop. Pojď, Norrisi. Nahoru. OK. Holdin. Sanchezová, pomoz mu. Carefully. Luisi! Zvedni to, zvedni! Luisi? Ráda vás slyším, komandante. Isabel, co tam provádíš s mým přítelem? Než začal útok, sundali jsme nějakých 650 kilo. Asi už víc nezhubne. Kulka v zadku. Povídej. Jo. Položte ho na břicho. Jo. Slyším tě výborně. Ramone, povídej. Vyřídím to Wilchesovi. Jo, jistě. Neprůstřelná vesta mě nenechala na holičkách. Neboj se, na tohle neumřeš. To je fakt. Vás tak nechat o samotě. Od tý se můžeš učit. Desátnice složila 4 povstalce. Dáte se k legii?
Zamítá se. Určitě. No tak, přestaň. Vemte ho na rentgen, jo? Připraven? Rozhodně. Peňo, pomoz nám. Zvedneme Uděláme ho to na tak. nohy. Jedna. Měj se, Ramone. Iso, Jo? vyřiď Wilchesovi, ať najde místo k přistání pro Alfu 2. A Contemu, že potřebujeme 2 vozy jako orientační body. Ještě něco? Anna zažádala o rozvod. Cože? Chce normální život. To, co jí dát nemůžu. Budu to udělat. Iso. Poručíku. Trochu vody? Jo, děkuju, dám si. Jak jsme na tom s municí? Blbě. Maximálně k odražení útoku. To je medaile vašeho otce? Jednu věc na generálovi nechápu. Jak mu může chutnat něco jako pivo s citrónem? Pil toho litry. Otec nepil. Jo, před vámi. Váš otec byl hodně dobrý. A nejlepší chlap, co jsem znal. Měl koule velet. Rvát se. Pít, když musel. A brečet, když to bylo třeba. Proč mi to vykládáš? Bez urážky, poručíku, ale tady s tou plackou už mi lezete na nervy. Tohle je krajní řešení. Ty dělej svoji práci a ostatní nech na legionářích. Rozkaz. Raquel, bude to dobrý. Klid. Na té klinice získají skvělou doktorku. Jestli Tigry nepřiletí hned, získaj toho pramálo. Jsi nejlepší voják, co jsem v životě potkal. Jsi výjimečná žena. Opatruj se, prosím.
Poručíku, asi by nám bodlo nějaký duševní povzbuzení. Pánové legionáři, našeho vyznání. Teď recitujte se mnou. Nahlas. Zemřít v boji nejvyšší je čest. Zemřít v boji nejvyšší je čest. Neumírá se než jednou. Neumírá se než jednou. Smrt přichází bezbolestně. Zemřít není tak hrozné, jak se zdá. Nejhorší je žít. Nejhorší je žít. Jak zbabělec. Jak zbabělec. Kryjte se! Na zebení! Šetřete munici! Střílet jen na jistotu! Rozstřílit! Střelec a řidič zůstanou v autech! Jsem bez munice! Udržujte spojení! Všichni si hlídejte vymezený prostor! Opakuju, hlídat perimetr! Držte je co nejdál! Ramirez! Doktora! Opatrně! Hned! Došly mi náboje! Jsem bez munice! Postupujou! Parchanti! Munice! Červená! Červená! Do prdele! Sakra! Kapitáne, vy víte, že letí na prázdno, co? Sakra, vy umíte zvednout náladu, poručíku. B1, nepřítel lokalizován. Identifikace pozitivní. Zůstal jsem na nule. Obře 2, přeber to. Obr 2, jsem taky na nule. Alfa 1, tady základna. Otevřeli jsme okno. Dvojka, vidíš to místo? Alfa 2, vidím ho skvěle. Do toho Alfa 2, přistaňte. Sakra, vidíš to? Je to horší, než jsem si myslel. Alfa 2 na zemi. Motory běží, kdyby se to propadlo. Výborně, Karigo, četa do akce. Zdá se, že dorazil Ježíšek!
Kdo to má na povel? To já, poručík Conte. Radmistr Rodriguez, vezu munici do pušek a kulometu. Část máte tady a ostatní tamhle v helikoptéře. Kapitán Torres? Tamhle je. Gavilan! Tady! Vem si někoho pro munici! Charamio, jdeš se mnou. Máňo, Garfio, tady Cheret. Referenční vozy na pozice. Jak je, kapitáne? Všechno je připravený. Perfektní. Ten prach to je oprus, co? Jo, to tedy je. Alfa 1, tady země. Alfa 1. Připravujem ten náklad. Předávám kapitána Torrese. Ramone, potřebuješ něco? Zdravím, Luisi. Děkuji ti za ty referenční auta. To je váš nápad. Vracím Rodrigueze. Děkuji, kapitáne. Alfa 1, tady země. Náklad připraven. Kastrová, jak to vidíš? Průser to je, komandante. Velký průser. Jdem do toho. Náklad na dohled. Náklad pod nosem. Z dohledu. Náklad na dohled. Otáčky naplno. Připraveno. Spouštět závěsy. Závěsy rozvinuty 100 metrů nad zemí. Začni klesat. 80 metrů. Bože, ten prach je šílený. Nevidím ani prst, komandante. Já jo, je to dobrý, klesám. 40 metrů. Proč si mě, matko, porodila? Stále výška 40 metrů. Vůbec nic nevidím. Jak jste na tom vy? Vidíte zem, komandante? Komandante! Komandante, odpískáme to? Odpískáme. Isabel! Isabel! Co se děje, komandante? Který je Conte? Promiň, Luisi, co je ti? To nic není. Který je Conte? Vašim službám, komandante. Odpalte medevak. Cože? Luisi, já nic nevidím a nevidím ani na ty referenční auta skrz ten prach. Chcete ho odpálit? Jo, musíme ho odpálit. Musíte ho odvést, komandante. S veškerou úctou, komandante. Nemáte představu, čím jsme si prošli kvůli tomu vrtulníku. Musíte něco udělat. Tady Obry 1, nemáme palivo. Hodně štěstí, Odlétáme. Mám to. Myslím, že to mám. Sledujte. Máme 2 lana po 25 metrech, je to tak? Pojďme ta lana svázat. 25 metrů a 25 metrů. Od středového háku činůku. To je 50 metrů.
Ať zvízíme sebe víc prachu, nikdy nedosáhne až k činůku. Budu vidět referenční auta. Jenže na tak dlouhým závěsu se to bude příšerně kymácet a když se rozpojí, šlehne to do rotoru, komandante. Luisi, jak to vidíš? Ten šrot je tvůj. Julie, sakra! Jdem. Zkusíme to. Jdeme! Pohyb! Rychle vážení, pohyb! Luisi, budu s Rodríguezem a jeho lidmi. Sanchezová, zůstaň s Abdou uraněný. Provedu, kapitáne. Moje. Vaše. Země, hodně štěstí. Jdeme na to. Náklad na vertikále. Držte pozici, komandante. Začněte klesat. 80 metrů. Zas nic nevidím, komandante, vůbec nic. Já jo, vidím referenční body, klesám dál. 60 metrů. Nevzdálejte to, pokračujte. 50 metrů. Stop. Spustíme závěs. Otáčky 100%, plný výkon. Připravit závěs. Všechno v zelený. Spustit závěs. Závěs spuštěn. Komandante, základna. Máte v oblasti zas povstalce, přeskupují se. Připravte se na útok. Rychle, země. RPG zprava. Do hajzlu. Závěs se houpe. Palte! Pojď ke mně, zlato! Alfa 1, země! Náklad připojen! Nahoru! Závěs napnut, pokračujte ve stoupání. Komandante, vypadá to tu dobře! Stoupejte klidně dál! Pozor, držte pozici. Můžete stoupat. Náklad je uvolněn! Nahoru! Doktora! Doktora! Jo, jsem tu. Mám ho. Postarám se o něj. Metrů. Můžeme letět. Země, shromážděte jednotku, vyzvedneme vás. Alfa 2, přistaňte. Rozumím, zahajuji manévr. Střelci, kryjte Alfu 2. Přestaňte tu už blbnout! Na palubu!
Karamio, do údolí! Kapitáne, musíme z toho pekla vypadnout! Až budete hotová, dejte mi znamení! Motory jsou zahřátý! Hotovo? Až řeknu 3, běžíme! 3! Do prdele! Náklad je nestabilní. Běží ze sahu! Karanča! RPG! Červená! Zelená! Náklad rotuje, komandante. Bože, jsem tady. Vydrž. Alfa 2 na 9. Já to vím, ale jdu! Červená! Zelená! Můj. Mám. Náklad se stabilizoval. Mám ho. Poručíku, pomozte mi. Musíme ho dostat do Činuku! Sanchezová. Alfa 1 hotovo. Všichni na palbě. Alfa 2, kryjte nás, stoupáme. Pánové, jedeme! V tom autě je bomba! Karamio, nevraž do toho, Aguilere! Rozstřílej ten pick-up!
pasti! Jsou v pasti! Luzi! Seržante! Ledesmo, slyšíš mě? Legionáři tam dole uvízli v pasti. Musíme se pro ně vrátit. Do hajzlu. Co budem dělat? Schodíme medevak. Oni mají na palubě raněný. Musíme my. Určitě, komandante? Jo, určitě. Připravte to. Připravit ke schozu. Závěs připraven. Připraveno ke schozu. Stop, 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 stop! Alfa 1 volá obrat 3, slyšíš mě? Bůh žehnej vašim očím, komandante. Vidím tě, obce, málem si zmeškal oslavu. Máte pro postelce dárky? Potvrzuji, natankováno, nabito. Můžete označit cíl? Objekt označen, zahájte útok. Útok zahájen. Skvělý. Jedem. Tak pohyb, hněte těma zadkama. Generále, gratuluji. Dobrá práce, hoši. Bravo. Díky. Jose! Až dorazíme na základnu, je pivo na mě! Stefanoušek reálu jako otec. Až za hrob. Tak na to zapomeňte. You okay? Let me see. Všechno v pořádku, Abdo. Jedno vám povím. Jste všichni jako tvrdohlaví berani. Už s vámi nikdy nepoletím. Tento film je věnován příslušníkům mezinárodních ozbrojených sil, mezi nimi jednomu stu španělských vojáků, kteří obětovali život v letech 2002 až 2015 při plnění úkolů v Afghánistánu. Děkujeme pozemnímu vojsku a vzdušným silám španělské armády a brigádě 2. legie krále Alfonsa XIII. V českém znění Stanislava Jachnická, Filip Švarc, Daniel Rous, Ivo Novák, Libor Terš, Jakub Sajc, Svatopluk Šuler, Kateřina Peřinová, Viktorie Taberiová, Aneška Sajcová, Nikola Votočková, Ladislav Cigánek, Pavel Vondra a další. České znění připravili Eva Kalábová, Zdeněk Buk, Dušan Lippert a Pavel Pokorný. Ve studiu Grant vyrobil Vapet Production SRO 2020.
se muere el que se va, sino el que se olvida de su recuerdo. Aún lo recuerdo, si pierdo el ánimo en mi guía, sé que mi gente es el aforo perfecto para esta sala vacía. Me bastó perder a quien tenía para comprender que no es lo mismo estar con quien quieras que estar con quien quieres. Y esperar para vivir al lado suya es ser el castillo de arena esperando a que la mar suba y lo destruya. Basta de tuyas, un hombre sigue siendo hombre, da igual la religión que tenga, su frontera y nombre. Y sé que vale el cielo, aunque hablarle al propio caos del orden vaya acorde a decirle a un sordo que estás ciego. ¿Qué nos pasa? Vivimos entre sombras y amenazas, no hay razas ni color, si dolor de quienes rechazan. Aquel que se desplaza con furor juzgando solo el interior es el primero al que se le cae la coraza. Cuando sopla el viento y ves el surco que ha dejado el tiempo dentro de tu cuerpo, ves que el daño no es tan mal ejemplo, así que hasta el último aliento con tal de pasar página, pues solo dejarás huella en el barro que hagan tus lágrimas.